Dobré ráno, naši fanoušci na Facebooku. Vítáme vás u prvního živého vysílání makléřů na doporučení. Dnes jsme se vydali do pražských Holešovic, kde jsme se po roce rozhodli natočit naši další realitní snídani, která bude tentokrát v živém vysílání, alespoň nějakých prvních 5 minut, a zbytek pak uvidíte, až video se stříháme za nějaký týden. Takže dnešní téma je to téma, s kterým se potýkáme každý den, je to téma, o kterým si myslíme, že je potřeba mluvit, a je to růst cen nemovitostí na realitním trhu a vůbec pražský realitní trh v roce 2016. Možná bych začal několika případy, které se mi podařily v tomto roce, a řekl bych pár dat, kdy ve Frýdecké ulici jsem prodával byt 3+1 a klienti ji koupili v roce 2011 za 1 660 000 a prodali jsme ji po 5 letech za 2 800 000. Je potřeba říct, že v tom bytě neproběhla žádná rekonstrukce, takže ten výdělek, který tam vznikl, 1 140 000, byl zapříčiněn v podstatě jenom růstem toho realitního trhu. Ty máš určitě taky několik příkladů, který by si mohla říct, který by demonstrovali to, jak ty nemovitosti na současném realitním trhu rostou. Já jsem prodala v minulých 2 týdnech 2 nemovitosti, kde byl na obou docela značný zisk. První nemovitost se koupila před necelými 2 lety na Praze 8 v Libni za 1 650 000 a prodala se za 2 700 000. Pozor, ten prodej trval pouhé 2 dny a zájemce nebyl ani v bytě se podívat fyzicky. Takže opravdu rekordní čas. A druhá na Praze 6, kdy majitelé koupili před 6 lety nemovitost za 3 900 000 a byla prodaná během vlastně 2 prohlídek, na druhé prohlídce zarezervováno za 4 700 000. Já jsem si tady napsal další ještě příklady z letošního roku a další byt byl ve Vídermanové ulici, kdy majitelka koupila v roce 2004 za 1 560 000 a prodala v letošním roce za 2 620 000. Bylo to delší období, 12 let, ale i tady byl zisk přes 1 000 000. A zase podotýkám, ten byt, stejně jako ten tvůj byt v Libni, nebyl vůbec rekonstruován. Bylo to opravdu jenom tím, že ty lidi koupili v dobrým roce za dobrý peníze a v podstatě i prodali v dobrým roce. Když se tady podíváme na nárůst hodnoty té nemovitosti, tak u toho prvního případu v té Frýdecké ulici to bylo nějakých 68% za celý období. Roční nárůst je tam 13%, ty jsi měla ten byt ve Vrchu, tam je roční nárůst 21%, Vídermanová roční nárůst 5%. Myslím si, že ty ceny demonstrují jenom to, prostě jak ten trh je živej, jak roste, jak je vysoká poptávka, jak je nedostatek nemovitostí. A investovat do nemovitostí je určitě jako zajímavá investice. Neříkám, že není bezriziková, ale myslím si, že investovat se dá v každé době. No hlavně si nemyslím, že je teď úplně důležitý stav té nemovitosti. Jsem zapomněla zmínit jeden docela zajímavý prodej. Paní koupila před 10 lety byt na Bohdalci, taková lokalita, která není úplně vyhledávaná. Koupila ho za 1,5 000 tenkrát jako novostavbu, 31 metrů s balkónem, a po necelých 10 letech se prodal za 2 100 000. A od té doby, co se tam paní nastěhovala, se tam neudělala žádná rekonstrukce, žádná změna, dal se holobit, 31-metrová garzonka. Takže opravdu nezáleží v současné době na tom, jestli je byt po rekonstrukci, nebo jestli se od pořízení té nemovitosti udály nějaké změny. Jak vůbec ty vnímáš aktuální realitní trh, nebo ten pražský realitní trh, který my známe dennodenně? Já tomu říkám, prodává každý, kdo co má, a kupuje každý cokoliv za cokoliv. Klienti se tomu docela smějou, ale ono to tak v praxi opravdu vypadá, že pokud máš dobrou nemovitost, tak máš třeba za 2 dny prodáno, což si nepamatuju. Upřímně, jsme začínali v době, kdy se prodávalo hodně těžko. Klienti ani vlastně nevěděli, jestli chtějí prodat s realitkou sami, nebo jestli vůbec. A teď mi přijde, že opravdu to je na otočku. První prohlídka chceme, druhá chceme, a pak už se ještě hádáš, jestli ta cena bude ta, za kterou to nabízíš, nebo vyšší, což taky můžeš říct z vlastní zkušenosti, že ještě vylicitoval Martin o několik desítek tisíc výš cenu, než původně nabízel. Přesně tak, to bylo v Rozšířené ulici, kde jsme začali inzerovat za 2 700 000. Veškeré moje zkušenosti a realizované ceny v okolí mi říkaly, že 2 700 000 je maximální cena, ale i přesto jsem měl víc zájemců. A nakonec jsme se licitací směrem nahoru dostali na 2 850 000. A to podotýkám bylo 2KK nebo 2+1 v panelovém domě. Takže přesně opravdu tak, nešlo o novostavbu nebo cihlový dům. Podobný případ je, když jsem prodával před měsícem svůj byt, kdy
jsem si říkal, zkusím ho prodat za 2 miliony 500 tisíc. Potom, co jsem ho nafotil, tak jsem přehodnotil názor a říkám, zkusím 2700. Ale když jsem ho vkládal do inzerce, tak si říkám, tak zkusím víc, slevit můžu vždycky. Dal jsem tam cenu 2 miliony 890 tisíc. Po třech dnech jsem měl 8 prohlídek a z toho 3 vážní zájemce, který ten byt chtěli koupit. 2 zájemci měli hotovost, takže jsme se domluvili a po třech dnech jsem měl svůj byt prodán a kupoval jsem ho prakticky o 900 tisíc míň před necelými 3 lety. A zase, ten byt jsem nějak nerekonstruoval. Prostě jenom ta doba a ta nálada toho realitního trhu zvedla tu cenu nemovitosti a ta poptávka. No já mám teď taky klienty, kteří koupili před necelými 2 lety, v mezičase se rozešli a prodávali tu nemovitost, koupili za 1 850 000 a udělali své pomocí rekonstrukci do 100 000 korun na 100 důlkách. A prodali jsme ho za 2 miliony 700, tak když jsem klientům říkala, za kolik to budeme nabízet, tak mi nechtěli věřit. Říkali, my jsme si mysleli, tak maximálně 2 miliony 300 a za cenu 2 miliony 700 ten byt šel na druhé prohlídce, to znamená do hodiny od první prohlídky. A lidi se ještě vlastně potom i volalo dalších asi 10 zájemců, co ten byt taky chtěli. Takže jakoby ceny rostou, nicméně lidi stále kupují. Takže jak říkám, cokoliv za cokoliv. Řekli jsme si na příkladech, že ceny nemovitostí rostou. Mám tady napsáno, že nedostatek kvalitních nabídek. Souhlasíš se mnou? Souhlasím, já se s tím setkávám u svých klientů poměrně často a moji klienti teda aspoň tvrdí, že mají problém sehnat větší nemovitost, větší byt, kde by mohli žít s rodinou. Nevím jak ty, ale říkají mi, že v podstatě v nabídkách nejčastěji narážejí na 1KK, 2KK a nemovitosti od 70 metrů čtverečních výš téměř nejsou. Já jsem se bavil včera s naším kolegou, s Petrem Vomastkem, a ten mi řekl, že jeho klienti vnímají nedostatek bytů 1KK a 2KK na Praze 6. A opravdu, když jsem se podíval do inzerce, tak aktuálně na inzertních serverech, pokud si bavíme o bytech 1KK až 2KK v cihlových bytech v Dejvicích, tak je aktuálně 9 nabídek, což je neskutečně malý číslo. Na celé Dejvice je 9 nabídek. Z toho několik bytů bylo novostaveb, který se teprve realizují. Takže to jsou takzvaný prodeje z papíru, který vlastně po té ekonomické krizi jako nebyly. Neprodávali se byty z papíru. Ty developeri měli problém prodávat byty. Naopak dnes prodávají byty závratnou rychlostí. Když zmíníme náš prodej developerského projektu Levné byty Žižkov, tak tam jsme v minulém roce na jaře rezervovali 21 bytů za 20 dnů. 21 bytů za 20 dnů. Posledních 9 bytů se pak prodalo za nějaký další měsíc. Nutno říct, že byty 1KK s balkonem byly pryč během prvního týdne. Všechny. Cenově jsme se tam pohybovali někde kolem 50 tisíc za metr čtvereční bytu před rekonstrukcí, bytu po rekonstrukci kolem 58 tisíc. Ty sama si tam taky koupila jeden byt. Zkus teďka říct, kdybys ten projekt prodávala dnes, nebo ten svůj byt si prodávala dnes. Za jakou částku si myslíš, že bys mohla prodat svůj byt? Já teda s chodou koností se ten byt chystám prodávat a koupila jsem ho, jestli se nepletu, za 1 380 000 korun. Je to nějakých 27 metrů plus balkon plus sklepní koje. Koupila jsem ho před rekonstrukcí, takže nějakých 100 tisíc cirka plus minus na rekonstrukci a budu ho prodávat někde kolem 2 100 000, 2 200 000, protože sice byty 1KK v Praze jsou, ale je zase rapidní nedostatek bytů 1KK s balkónem. Téměř žádné nejsou a na Žižkově, když jsem se dívala minulý týden, nebyl žádný. Takže si myslím, že opravdu to půjde velmi, velmi rychle. A ty si ten byt ale nějak rekonstruovala? Dala jsi mu nějakou přidanou hodnotu? 100 tisíc korun. Jo, rozvody, koupelna nová, podlahy, stěrky a tak dále. Takže očekáváš, že po roce držení toho bytu, ani ne po roce, kdy hypotéku ti splácela nájemnice, to znamená, jsi v tom za 0 korun nákladově, nebo respektive jenom rekonstrukce, tak za rok můžeš utržit nějaký 500 000 korun? Já ho paradoxně nekoupila před rokem, ale v prosinci 2015, takže to ještě ani není rok. Dobře, a myslíš si zase, že to bylo tím, že si ho velice dobře koupila? Nebo je to tím vývojem toho realitního trhu? Upřímně, myslela jsem si, že když ho budu prodávat v letošním roce, tak jsem naprosto neočekávala takový nárůst. A myslela jsem si, že ho budu prodávat někde kolem 1 700 000. Jo, s tím jsem ho kupovala, že se zrekonstruuje a zhruba s nějakým ziskem 200 000 korun plus minus se prodá. Ale upřímně neočekávala jsem, že se dočkám toho, aby byt, který má 27 metrů, 22 metrů, 25 tyhle ty malobyty prodávaly přes 2 miliony korun. Sama jsem z toho dost překvapená.
Napadá mě ještě trend posledních pár let, kdy developeři realizují hlavně menší bytové jednotky, 1KK, 2KK, protože na těchto bytech jsou schopni na metr čtvereční vydělat daleko víc než u větších bytů 3KK, 4KK. No ale hlavně je to z hlediska i prodejnosti. Protože tyto Jasně. byty samozřejmě na to dosáhne povětšinou téměř každý, kdo vydělává třeba přes 20 000 korun čistého, tak si může dovolit si koupit i 2KK, což samozřejmě byt 3KK kolem 70 metrů v novostavbě nebo bytu po rekonstrukci se bude pohybovat přes 4 miliony a na to už jen tak nikdo nedosáhne. To si myslím, že je hlavně ten trend, že ta rychlost toho rozprodeje u těch developerů. A hlavně ty byty 1KK, nejsou to ty standardní 1KKčka, který lidi třeba znají 35, 40 metrů, ale jsou to menší a menší byty. Ten opravdu ten tlak na tu konečnou cenu je tak velký, že se aktuálně prodávají byty 1KK, který mají 20 až 25 metrů, včetně koupelny a včetně chodby. To znamená, ta skutečná plocha toho jednoho pokoje pak kolem 16 metrů, to je snad i minimum, pokud se nepletu, 16-17 metrů. Já teda ještě můžu říct jeden případ, který jsem sama byla hrozně překvapená, že jsem se účastnila dražby městské části Prahy 4 na výběrovém řízení na dva byty. A na jednom bytě, to byl přesně nějaký malometrážní, měl 24 metrů, jestli se nepletu, plus loďie 7-metrová a byl před kompletní rekonstrukcí, takže s umakartovým jádrem a bylo to přízemí. Začínalo se někde kolem 900 tisíc, byla vyvolávací cena. A já jsem si říkala, tak 1 300 000, 1 350 000, že by to mohlo být tak reálné, udělá se tam rekonstrukce a něco málo se na tom něco vydělá. Ale ten byt úplně naprosto neočekávaně se vydražil za 1 680 000 v původním stavu. Plus kupující platil ještě daň z nabití. Takže vlastně naprosto neodpovídající. To je další paradox dnešní doby, že se byty v dražbách prodávají za vyšší než tržní cenu. Tak. Ale to by bylo na další téma. Pojďme dál v bodech. Mám tady, že trh je živý, to se shodneme. Lidé investují beze strachu, v závorce, možná i bez rozumu, že nad tím nerozmýšlí, co bude. Ale opravdu, co bude za 5 let, až třeba úrokový sazby půjdou nahoru? Změní se jim fixace? Nepředpokládají asi, že ty úrokový sazby půjdou až tak rychle. Když si vezmeš, ten propad v podstatě začal někdy před 2,5 lety, cirka pamatuju, v roce 2012 jsem kupovala propad byt. Propad úrokových sazeb? Když jsem kupovala v roce 2012 svůj byt, tak byla úroková sazba, ještě to jsem si myslela, jaký jsem boss, za 3,99. Tenkrát byly úrokové sazby 4,2, 4,5. Já měl v roce 2013 2,59. A v současné chvíli se dostaneš na 1,5, 1,4 dokonce i jsem slyšela. I když máte nějaký jakoby lepší vztah s bankou, máte už nějaké další hypotéky, tak teď se k mi dostala informace, že někdo tam laboroval na 1,27, což je téměř na hranici 1%. Z hlediska nás, realitních makléřů, není problém najít kupujícího, ale v podstatě je problém mít co prodávat, protože opravdu ta poptávka je tak enormní. Ty lidi, kteří buď mají hotový peníze, anebo dostanou hypoteční úvěr, je velký množství. V dnešní době lidi stále dostávají 100% hypotéky, možná i 110%. Takže proč jako nekupovat? Říkalo se, že 100% hypotéky se už nebudou poskytovat. Já shodou okolností jsem minulý týden uzavírala případ, kde klienti neměli žádné vlastní zdroje. A nebyla to tedy 100% hypotéka, ale samozřejmě dá se úvěr složit i ze dvou částí, ze stavebního spoření a ze samotného úvěru. Takže i takto se dá kupovat nemovitost, nemusí se to bát. Ceny nemovitostí na metr čtvereční, když jsme začínali v realitách kolem toho roku 2009, já 2010, tak ceny za metr čtvereční nad 100 000 korun byly v podstatě výhradou jenom Prahy 1, starého města. V dnešní době za byt nad 100 000 koupíš na Vinohradech. Na Žižkově. Možná i na Žižkově v některých projektech. V Dejvicích. 22 tady v Holešovicích, právě jsme v Doku, tady se dřív prodávaly byty za 120 000 za metr. Teď ty ceny jsou ještě výš. Já tady mám jeden příklad, který pak možná uveřejním pomocí odkazu. Na Esrealitách jsem našel byt ve Slavíkově ulici, který měl pardon, 21 metrů čtverečních. Cena toho bytu byla 2 miliony 700 tisíc korun. Já jsem si myslela, že rok 2 miliony 700. 21 metrů. Ale před půl rokem si myslím, že by se prodával třeba za 2 miliony 300. Myslím si, že je to opravdu trendem té doby. A když to spočítáš na metr. Jeden z dalších příkladů zase, když vezmu
teď Staré Město, když jsem říkal, že tam dřív byly ceny nad 100 tisíc, tak teď jsem tam našel mnoho bytů, jejichž cena byla nad 200 tisíc korun za metr čtvereční. Jsou to samozřejmě inzerované ceny, ale nemyslím si, že jsou v dnešní době nereální. Viděl jsem statistiku z Reality iDnes, kteří hovořili o tom, že v dubnu tohoto roku bylo v inzertní nabídce o polovinu míň bytů nabízených než ve stejném období minulého roku. To je taky neskutečný. V podstatě říkají i mý klienti, že oni hledají a než někam zavolají, tak v podstatě to třeba buď zmizí z nabídky, nebo tam volají s tím, že tam bylo už třeba ten den, kdy se to vystřelilo do inzerce, třeba 7 prohlídek. Už mají 3 zájemce a další lidi tam ani neberou. Jo. Můj nejrychlejší prodej bytu byl za 4 hodiny a 26 minut. Mám pocit, mám to přesně spočítáno. Developer mi zavolal, že se jim uvolnil jeden přízemní byt na Žižkově. Já měl velkou databázi klientů, takže jsem obeslal e-maily. A opravdu do 4 hodin, do 4,5 hodin bez prohlídky jsem měl na stole naskenovanou a podepsanou rezervační smlouvu. Takže i bez prohlídky se v dnešní době prodávají nemovitosti, protože jak říkáš, než tam zavoláš, než si domluvíš prohlídku, tak pokud jsi zkušený investor a těch bytů už si několik koupila, dokážeš si představit, jak ten byt vypadá, kolik ti bude stát rekonstrukce, tak proč to nerezervovat už takhle na dálku a nezabukovat si ten byt? Já si hlavně myslím, že ty lidi už mají strach. Jakmile hledáš delší období než 2 měsíce, tak už mají strach a je jim jedno, jestli je zrekonstruovaný nebo není, protože ví, že se tak strašně rychle ty prodeje otáčí, že si něco vyhlídnou a než se rozhoupou, tak už přijde někdo jiný a složí zálohu. Takže si myslím opravdu, že to o tom až tak moc není. Dřív jsem měla zkušenost, že nejenom na developerský projekty, ale na second-endový byty chodili lidi se stavařema, stavebním dozorem, aby jim spočítala rekonstrukci a všechno se hrozně táhlo. A teď to strašně rychle odcípá a běží to v podstatě ze dne na den. Nebo to nevnímáš jinak? Vnímám to asi stejně. Teď mě spíš napadá, myslíš si, že tenhle ten růst cen nemovitostí je udržitelný? No, tvůj názor. My jsme se o tom bavili, než jsme začínali. Já si myslím, že to ještě trošku poroste. Myslím si, že už ne o tolik, jak to vzrostlo za posledního půl roku. Myslím si, jestli moc, tak o nějakých 5-10%. Si myslím maximálně. A pak to bude chvíli stagnovat a pak potom si myslím, že to půjde mírně dolů. Možná se pletu, možná moje prognoza není úplně správná, ale myslím si, že to půjde mírně dolů. Nepůjde to rapidně. Nepůjde to o to, co to vzrostlo. Ale za mě je to naprosto neuchopitelný, že se může panelákový byt prodávat skoro za 5 milionů. A myslím si, že začne docházet k tomu, že ty lidi na to nebudou bonitně dosahovat, protože si každý bere to hypotéku. Takže logicky, když nebude kupující, nebude tolik kupujících, tak potom ty ceny budou muset jít dolů, protože ty klienti je chtějí prodat většinou za nějaký časový údaj, úsek. Můj názor je, že ty ceny tak ještě porostou, samozřejmě nedokážu říct, jak dlouho, ale pokud se podívám na ceny nemovitostí v ostatních evropských městech, tak pak zase hodím odkaz tady pod to video, ať se lidi podívají konkrétně na ty data, tak Praha se prodává za nějakých 3000 euro za metr čtvereční, což je 81 tisíc a bavíme se o průměrných cenách v centru. Oproti tomu Brusel 3300, Madrid 4000, Moskva 4000, Vídeň 7300 na metr čtvereční, Řím 9200, Paříž 9700 a Londýn 25 000. Nemyslím si, že Praha je oproti ostatním evropským městům tak nezajímavá, aby ty nemovitosti stály 3x, ne-li 5x míň než v ostatních evropských městech. Staví se tady hodně, staví se i komerční centra, je tady víc a víc pracovních míst a myslím si, že ten tlak na cenu jako může být ještě směrem nahoru. Taky to je ten důvod, proč tady spousta zahraničních klientů investuje. Protože ví, že ve své zemi za tyhle podmínky nenajdou takovou nemovitost i z hlediska daní a z hlediska investování. Je jim to umožněno v rámci Evropské unie, tak proč neinvestovat? Ať už Italové, co jsem se bavila, mají úplně jiné daňové povinnosti ohledně nemovitosti, platí, myslím, že 4x až 5x vyšší daně. Daně z nemovitosti, daně z nabytí a tak dále. Tak proč to neinvestovat v Čechách, že? Takže ten trend toho růstu asi... A dá se říct, že na nemovitostech v České republice se dá vydělat stále i výnosově. Když si vezmeš, když pronajímáš byt, tak jsi schopná docílit výnosu ročně 3 až 5%. Když ten byt pronajmeš krátkodobě, což je trend dnešní doby přes Airbnb nebo Booking, tak můžeš docílit výnosu 11 až 20%. Samozřejmě musíš se o to dlouhodobě starat.
zase vrátím se k tomu, co mi říkal včera Petr Vomaste, kdy se bavil se svými klienty, kteří obchodují činžovní domy ve Vídni, tak říkal, že prodávají a kupují domy s výnosem 0,2%. V Praze činžovní dům tě může níst 2 až 3%. Ve Vídni seš prostě o řád níž, ale stejně ti investoři to dál kupují, ty nemovitosti. Takže pořád ta Praha je z toho jako investičního hlediska i z toho dlouhodobého potenciálního růstu zajímavá. Samozřejmě nejsme schopni někdo odhadnout, jak se budou ceny pohybovat za rok, za 2 roky, za 5 let, ale můj názor je, že v každé době člověk může koupit nemovitost. Je pak samozřejmě otázka, jestli to chce kupovat spekulativně a chce prodat za 3 roky, vydělá na tom. V dnešní době asi už ne, pokud koupíš dnes, prodáš za 3 roky, tak na tom nevyděláš. Nicméně pokud koupíš dnes a prodáš za 10, za 15 let, tak si myslím, že růst té ceny nemovitosti tam může být. To máš asi pravdu. Ne? Máš tomu ještě ty něco, nebo to můžeme takhle zakončit tímhle a sejít se třeba za 2 roky a říct si, jestli jsme tenkrát v tom roce 2016 měli pravdu nebo ne? Já už snad jen, jak jsme zbavili ještě o projektech, tak jenom jsem chtěla dodat, že se to teda netýká jenom second-handových nemovitostí, v podstatě koncových klientů, ale týká se to i developerských projektů. Teď jsme v podstatě přeceňovali jeden projekt před prodejem a zjistili jsme, že jsme zvedli ceny, o kolik to bylo, 20%. 20%. O 20% vzhledem k trendu. Naceňovali jsme ho v lednu a teď jsme ho přeceňovali ve finální fázi a sám majitel, developer byl z toho překvapený, o kolik ty ceny vlastně šly nahoru. A myslím si, že jak jsme ho nacenili, tak i tak bude velmi rychle rozprodaný. Pořád se bavíme o tom, že ho naceňujeme tak, abychom do 2 měsíců prodali. Přesně tak. Ne, aby na trhu ta nemovitost byla rok. Přesně tak. Já myslím, že dobrý rozhovor. Tak se těším na příště. Tak jo.